Ahoj, moje jméno je Veronika a dneska vezmeme to video trošičku rychleji, trošičku netradičněji, ale trošičku efektivněji. Máme tu totiž soutěž. Soutěžit se bude o dvě perfektní knížky z nakladatelství Práh, jako první je Zlatý syn a jako druhá je Jana z Arku proměněný život. Kdo mě nějakou dobu sleduje, tak ví, že Zlatého syna jsem si vyloženě zamilovala a Janu z Arku tu zrovna teď čtu. Obě dvě knížky nám darovala do soutěže právě nakladatelství Práh a já jim za to moc děkuji. Tahle soutěž bude primárně zaměřená na uživatele na Facebooku, takže pokud mě ještě nesledujete na Facebooku, dávám dolů odkaz. Pokud mě sledujete, je to pro vás samozřejmě jednodušší. Podmínky soutěže jsou jednoduché a následující. Jako první, lajkujte Bychliččin blog na Facebooku. Odkaz dole, anebo jste přímo na něm. Jako druhé, lajkujte facebookovou stránku nakladatelství Práh. Dám vám odkaz buď nahoru na Facebook, anebo dolů do popisku. Jako třetí podmínka je, abyste sdíleli toto video u sebe na profilu a abyste taky trošičku si něco napsali, tak mi určitě dolů na Facebooku napište do popisku knížku, která vás poslední době nejvíc oslovila. Já potom příští týden v pátek, 20. října, uzavřu soutěž a vylosuju dva výherce. První výherce získá tedy Zlatého syna. A druhý výherce vyhraje Johanku z Arku, tedy Janu z Arku. A to je asi konec dnešního hlášení. Určitě se zapojte do soutěže a držím vám moc palce, aby se tahle krásná knížka jedna nebo druhá dostala k vám domů. Mějte se hezky a zatím ahoj!